Mám tady Zuzku z Turatechů a ta nám ukáže, jak se nasazuje pinlock. Ukázku instalace pinlocku jsme prováděli v exteriéru, a to jen kvůli světlu. Ukázce posloužila má nová přilba Aventuro Travel Carbon se zatmovacím plexi. Mimochodem je to fantastická, skvěle fungující a velmi návyková věc. Pro ukázku jsme použili již použitý pinlock. Když si budeš pinlock instalovat ty, tak to dělej v bezprašném, bezvětrném prostředí, ať se ti na pinlock nenachytají nečistoty a sarajty všeho možného druhu. Dbej na čistotu a k čištění plexy používej jen hadříky, k tomu určené a vždy 100% čisté. Hadřík neodkládej na zem či stůl, sebemenší nečistota, která ti ulpí na hadříku, ti pinlock poškrábe. Na odkládání používej třeba čistý talíř. Po usazení pinlocku mezi piny lze z piny pootočit. Mají excenter, který pinlock v případě potřeby k plexi přitlačí. V mém případě to potřeba nebylo. Dostáváme se k samotnému nasazení pinlocku. Takže Zuzka si ho takhle předehne. To plexi taky. Plexisklo se teda taky předehne. Nasadí. Zasunu tady za ten pin. Ano. Mám to prohnutý uprostřed. Ano. Tady zasunu taky. Ano. Potom jdu přesně pod tu hranu. Hranu. A vlastně, jak je to plexi vlastně rozložený, tak ho tam jenom takhle cvaknu. A je tam. Perfekt. No a teď se podíváme, jak vlastně pinlock funguje. Máme tady páru. Tak teď si to můžeme zkusit. Jak ta pára zabrání, nebo ten pinlock, jak zabrání tomu, aby se to pod tím pinlockem zamlžilo. Krásně vidět. Toto je zvenčí a zevnitř to je krásně vidět, jak to funguje. Jo. Takže takhle funguje, takhle se nechá ověřit funkce pinlocku párou. Takže doma klidně nad hrncem a můžete si doma zkusit taky. Instalace pinlocku je vždycky taková zákeřná činnost, protože tam jakýkoliv čmouhanec, jakýkoliv otlaček prstů je všechno vidět, takže na to si člověk musí dát hrozný pozor. A hlavně pozor, aby se ten pinlock právě tím čištěním nepoškrábal, protože to je velice náchylný. Takže používat opravdu k tomu určené útěrky, prodávají se takovýhle pinlockácký hadříčky mikroútěrkový a nesmí se nikam odložit, aby se právě na něco nenachytalo a nepoškrábalo se. Pinlock tam teda máme a tím je ta celá procedura ukončená. Jakou silou utahovat ten šroub? Normálně na doraz, jo? S citem nepřetáhnout. Jo, ať je to utažený, ale ne, ať je to prostě utažený strašně moc. Teďka vlastně tady ten cuplik zasadím nejdřív tady tohle, tady ten zadní. Ano. Trošku zase, jakoby udělám takový mustek. Aha. Zasadím dolní cuplíky, horní a domačknu. Perfektní, perfektní. A to samý na druhé straně. A to samý na druhé straně. Tímto děkuji za pozornost. Odteď se nemusíte instalace pinlocku bát. Vždy je tu ale Zuzka, která vám pinlock nasadí. Jak víme, dámské ruce jsou jemné a v případě Zuzky také trénované. Tak u dalšího videa. Ahoj.